vítám z dnešního videa. V dnešním videu budeme hrát Fortnite. OG Fortnite, je to třetí série na mém kanále z OG Fortniteu. Moje normální hra, jak probíhá a tak. Kdybyste si na něco stěžovali, můžete mi to napsat do komentů. A zatím se můžete pohodlně usadit, vemte si snack, a užívejte tady to video, vemte si nějaké pití a užívejte moje video. Zatím zdar. Takže už jsem zpátky. Teď se na to nějak baglovala nůžkina. Divný bugy, kámo. Je to teď poprvé, co tady snad, kámo, přes hodně lidí. Pošlenu frienda. Budeme hrát teda, můžeme se pustit teda do toho hraní. Ok, mám všechno normální, co to je? Ty bys nechtěl dát do hry nějak? Vůbec. Já už mě to teďka nasadal, že mi vůbec nechtěl dát do hry. Hej, do toho frenzy furt padá hodně lidí a pak někam tam na kraj. To načítání trvalo hodně dlouho, já vím. No hej, ti to za to, kámo, potom. Za to načítání já za to nemůžu. Prostě pomalý servery tady toho. A zafona. Kámo, můj teammate hnedka chcípl, co to je? Kámo, nemůžu chytit normálního teammatea, stejně můžu dát úplně ono hajknovku třeba. A teď je nějaký debil, jak ty hnedka chcípl na začátku, bro. Kámo, nemáš padat celou ty, kámo, kam padá půlka lobíčka. Bo frenzy field, nevím kam padat. Prostě mám padat. Jsem kult, kámo, kukt, jestli mě někdo pouštá. Mám ani broku. Tím to hnedka líbne, no. Hnedka jak tam poznáte, jak tam se kouknete na jeho nika a vedle toho jsou takový ty červený dvě, takový ty tečiny, tak mám poznat, co to je. Tak to znamená to, že už to level, že už s váma není ve hře. Jo. Ale skoro, že to znamená funku není, to by bylo good. Funka je prostě divný. Je divný, že mi to dal no skina, jinak v lobičku mám jiný skin. Ale co pak tady to máme? Svezmu. Nic tady není. Potom se Čeček znovu podíval na to videjko, jak to, že on to dal no skina, proč jsme čekali tak dlouho.
to je nějaký na to tutoriály, nebo nevím. Prostě pomalně urychlit nejde. Úplně zasedal. Kurva, jsem se zasral. Ty pičo. Fůva. Koukám, tak nevím, jak jsem toho borce zabil. Já jsem myslel, že bude za tím barákem. OK, tak ty mě zaplej. Ten mě zaplej. Já mám tě chycení na streamu. Uteč. No to vždycky tak lagne, vole, když někdo zabije. Já už fakt nevím. Ty vole. No, tak to asi bylo všechno tady z toho videjka. Já vím, bylo to úplně na hovno videjko. Ale další videjka bohužel asi nebudu moc dělat, protože jako by mě to nechce úplně. No, tak to asi bylo všechno z toho videjka. Na další videjko buď dneska, nebo se můžete těšit zítra, nebo dneska. To je už dneska moje třetí videjko, nebo čtvrtý, já nevím. A když tak zatím, ahoj. Jestli nejsi blbeček, tak mi přece dáš zvoneček. Čau.